Dobře. Mars. Bude taková, tam jsou takové barvy. Uran. Mně se líbila Země. Jo, šlo to. Až to ty komentáře. Já nevím. Možná to Venuše. Já ukáž se. Ahoj. Uran. Země. Země čtvrtá. Vykaždý. Já to, co jsem pořád dělal tady náš kamarád. Co byste mu zkázali? To bylo úžasné. Jo, jsem krásné. Mně se to líbilo. Vás, co se ti nejvíc líbilo? O těch planetách, jak tam ukazovali. Ahoj! Já jsem tady byla naposledy před 5 lety. Můžu říct, že to máte nádherné po všech stránkách, strašně moc krásné. A písničku, kterou jste tam měli, mě strašně dojela. Nádherné, krásné, moc se mi to líbí a budu všem vykládat, jak to máte nádherné. Z Mikulova, Základní škola hraničářů.